A když jsem dostal do ruky zadání, tak bylo jasný, že to musím natočit někde vysoko v horách. Těch možností, kam se dá dostat jako technikou, je prostě pár. No a navíc se prostě nabízelo to, že chceme být opravdu nejvejš, jak je jenom možný, takže jsme se shodli na tom, že Lounský štít na to bude nejlepší. Ještě den před natáčením všichni byli strašně nervózní. Furt se vyhodnocoval, furt se volá na letiště a nahoru na Lounský štít, kde je meteostanice, jak to vypadá, jestli je to reálný. No ale druhý den bylo krásný počasí, to byla inverze, takže všechna oblačnost byla dohodě a ten oceán, oblak pod náma, to bylo nádherný. Viete, čo je absolútny vrchol? 4% ročne. Iba J&T banka vám ponúka dvojročný termínovaný vklad s bezkonkurenčným úrokom 4%. K tomu samozrejme získate až dvojtýždňový exkluzívny pobyt v tatranských Grand Hoteloch. J&T banka.